zdravím u mého prvního videa ze hry Minecraft a jsem tu společně s Tedbrovský 26. Tak, jsme na serveru WooCraft a hrajeme takovej jako mod, jak kdyby paintball, že jo? Ano. A jak můžete vidět, tak jako Tedbrovský to zatím, protože tady na tuhle mapu neumí, tak je taková lámka. Tak není. Vidíte teď mi. Dáme tak. No a... No, co vám o tomhle můžeme říct o paintballu? Je to paintball. Ten, kdo ho nezná, tak je to vlastně o tom, že musíte, že jste že jste rozděleni do dvou týmů, červený a modrý. Jak jste mohli vidět, že já jsem byl modrý a Tedbrovský byl červený. No a musíte, místo zbraní máte sněhové koule. No a ty vlastně musíte do sebe střílet a pak tam vám ukážu takovou knížku. A v té knížce si můžete vlastně kupovat bazuku, miny a takové, a ty kouličky znova. Teďka tady tu knížku, počkejte brožky, tady máte granáty, prostě všechno. A ukážu vám takový granát menší. Pojď sem. Jdu. OK. Počkej, a stůj, nic nedělej. Tak, a teď vám to ukážu na něm. Vidíte, a teď jsme ho vybombardovali. To mám rád. A i Tedbrovský to má rád, že vybombardovat. No, strašně. Není to Airstrike? Ne, to bylo, počkej. To bylo, jo, Airstrike, no, Airstrike. No a máte tady i body, jak můžete tady vidět teďka, já mám 3207 bodů. Když někoho zabijete, tak máte 2 body a penížky, jedno, myslím. A tam pod tím máte hnedka hotovost a peníze. Odkaz na server vám dám do popisku videa. Pak vám tam dám ještě jeden odkaz od kámoše. Tak se tam podívejte na jeho taky channel, když se vším pomáhá prostě s tím, jak nastavit na natáčení a jde sanitka. Je sanitka u tebe? Je, vidíte, no. To tam miluji. Rušné město. Tak. No a co teďka ještě? Co ještě můžeme říct, Tedbrovský? No právě nevím, co můžeme říct. Co? Nic nenapadá, takže... Vyhrál jsem, výborně. Vidíte, tady máte ještě i výstřely. Tedbrovský, řekni nám, kolik máš výstřelů. 23 867. 23 000 výstřelů. To nemůže nikdo dát, já mám jenom 17 000. A kolik máš utraceno? 18 000. Já mám 8275, no. A vidíte, mám bodu 3222 a jsem... No. Ani Tedbrovský. A pak je to ještě jeden náš kámoš, tak ten má taky. Ano. No a tady jsou ještě nějaký, tady před tímhle s tím, než jsme my. Tak je nějaký korporál a takové ještě hodnosti. A, není tady jenom tady tato mapa, abyste věděli. Je tady ještě, tak? No je tady víc map. Ale jenom já na tady se mi docela nejvíc daří, taky proto. Jo, počkejte, až bude zase ta mapa, jak jsme hráli hnedka poprvé. To je Winter's Place. No teď už jednou úplně. Teď jak Ramba, víte co. A je to dobré, když si chcete zasmát, nebo se tak jenom prostě odreagovat. No, nebo tady pan Calošek se rád nasírá, že? Ano, mistr Calošek, no tak tady na této mapě, protože, že jo. A nebudu, napište mi, jestli se nám to líbí. A dejte samozřejmě lajky, odběry a komenty. To by nás potěšilo, teda hlavně mě. No a když uvidím, že tam bude dost lajků a odběru, tak uvidím, že se nám to fakt líbí. Much. A když se nám to fakt líbí, tak v tom budeme pokračovat v tom paintballu. A když ne, tak natočíme nějaké jiné hry. Že? Ano. A příště by mohlo být ještě s tím naším druhým.
druhým kamošem. Ano, Pito 232 nebo 212, to je jedno, prostě Pito, no. No, hubeňourek. Ano, mu říkáme hubeňourek. No, Ježiši Kriste. No a tenhle se zase daří mě, takže... No, co tak bych viděl. Ježiši. Tak vidíte, výborně, sejmeme ještě jednou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak a vyhráčme. Tak asi dáme ještě, kolik tak dáme her? Tak dáme ještě to víc a pak toto. To je taky úvod, jakože jak kdyby. Takže, no prostě úvod. A tak něco tak bylo dneska zatím slunce. Ale jenom 70%. Ne, Česká republika vidí jenom 74%. Ano, ale tam někde ty Himalaje, nebo kde to je, tak vidí 100. Ano, je tam nějaký ostrov speciální, na kterém jde vidět 100% toho. No. Nevím, jak jde vidět 74%, ale OK. Vidíš, jak si... Víte, jak se mu na té mapě daří? Vždycky má někdo, skoro každý, má nějakou mapu, kde se mu daří. Já ho zrovna tady tuhle. Tady je ještě tak k tomu je nově přidaná. No, a to se ti asi neměl ukazovat, co? Tak vám to, počkej, tak já jim to ukážu taky, nech mě. Yep. Víte, co ještě můžete dělat? Máme ho bouchat, to vám potom ukážu, jak ho budu bouchat. A pak ho bodnu do zadnice. Víte, jo, tady můžete klidně jít. Tak, a tady můžete prostě snipit. Poběžíte. Tady přijdu. Jo? Ne, počkej, nech mě. Já tě bodnu, jo, dívej. Pojď sem. Vidíte, ježiš, ty jsi somrák. Vidíte, můžete tady ho takhle vidíte, on nebaví, kde jste. Tak. Dáme asi, tak to vidím ještě na 4-3 hry, jo. Jo. Zatím do toho úvodu. Už mám 24 000 výstřelů. Jo, no, já to bude 17. A zajímá mě, od jakého levelu je další ten, no. No a budu točit i když tak z víc serverů, když se vám to bude líbit. Ale nezapomeňte tam dát ten like a odběr a koment. Tam zase bude nějaký hnedka první hater. No, vidíte, jak se začal dařit. Tam to je obrovský 26. Nejlepší, když uděláte Rambo style. To je taky dobré, to taky někdy vyplácí, že jo, to je obrovský. Já udělám teda téměř furt. Aj dá se. Što? No. O, já mám poslední život, no tak to... Se budu muset asi začít snažit, no. Tak, teďka máme každý poslední život. Ahoj, Tebrovský, jak se tam máš? Až to, jde to. Nic chtěl, co? Nevím, se to povede prostě. Ježi, no tak teď jsme jednu hru prohráli, no. Ale to nemění nic na tom prostě, že jsem lepší. Nejsi. No a takhle ještě bychom mohli udělat nějakou soutěž. Že kdo by si chtěl s náma zahrát tady ten paintball? A je. Aha, protože ty brosky to neumí, víte, tak budete lepší než on. No ale kdo si bude s náma chtít zahrát, tak tam musí dát like, teda odběr. Musí dát odběr a like prostě. A pak napíšete do komentu, kolik vyberem, tak prvních 10? OK. Tak prvních 10, nebo, dobře, nebudem somráci, prvních 5. To je málo. Prvních 8? Dáme 10. Prvních 10 dodá odběr a like a sdílí to prostě dál, tak si s náma může zahrát.
No a bude to mít úplně super. A bude ve videu. Ano. A do komentářů, ten, kdo tam bude, tak napíše, jako, co by měl napsat, tak asi, jo, vyhračil. Třeba splněno, jakože už to má hotové. No, napíšete třeba, když už tam vidíte, že jsou 3 splněné, tak napíšete 4 tečka splněno. A my pak vybereme těch 10 a můžu si s náma zahrát. A podle toho, jestli se vám to bude líbit, jestli to mám dělat celý, tak dejte like a odběr a sdílejte to dál. A to je obrovský, a ještě to je obrovský nemá kanál. No a to. Protože, no já to říkám, on by se ptali, víš co. Protože on by se styděl. Že jo? Jo. On je takový stydlík. Tam kam lezeš jako. Tady to je nejlepší kempicí místo. Počkej, nezabijej mě. Ježíš, on má turetu. No tak to tě zabiju. Jak to víš? Protože jsem ji viděl. Jak to, co to bylo? Má málo místa, nesnad. Aby zhubla, jak Vojtěch. Jo, to je jeden kamarád. To je jeden kamarád. Tak jsme vyhráli. Tak dáme asi ještě 2 hry, ne? Nebo jednu. Dáme jednu hru, poslední a pak to ukončíme. Jo. No tak nezapomeňte dávat ty lajky, odběry, já už to říkám asi po několikáté. Nevím, jestli to mám zestříhat tady tyto čekání. Durex, kde je vchod? Nepředu. No, bylo trochu uchylné, no, tak co? No všechno, if you know what I mean. Jo, pozor. To je broský mode active, English activate. Ještě se netrefil, já jsem asi 500 korun na to by potřeboval broský. Počkej, nezabijem zase airstrike. Budeme mu říkat Bobrovsky, co? Protože jo, budeme ti říkat Bobrovský. Nebo Bobr. Jo, tak Bobře. Pojď, jdem tě porazit. Už! No, poslal mě k zemi, takže pan Bobr si koupil brokovnici, jo. Dostal. Dostal, jo. Ale můžu už, ne? Dop. Jo, můžeš. Prostě ale... Kurvíksek. Koní pásek, haha. Kámo, ty budeš koní pásek. Budeš koňoplav. Koňoplav. Ne, tak to bude pito. Koňoplav. Koňoplav bude ten hubeňů. Vyhráli jsme. Tak toto bude asi všechno. Pojď vedle mě. Toto bude asi všechno z dnešního dílu. A my tě nevidíme, takže máš smůlu. Tak já se s vámi loučím a čau. Pozdrav. Ahoj. Čau.